Zdravím vás, dámy a pánové. Já jsem Holy a vítám vás u nového videa. Čau, trhači. Těšilo mě, šéfe. Pojď ty. Okay. Nakonec jsem to nebyl já, kdo dostal vypínák. Maria, ale já dostávám strašný kartáč. Já se nemůžu vůbec hnout, ale jak mám teda ustupovat, když nemůžu běhat? What? No tak, asi. A už tady tomu šéfu je to v pohodě. Korunku, jakože na sobě. Ne! Musí jít samý přesně mířený výstřely. Tak si jsem to trošku... Já brečím! Tak to koup! Hopi, hopi! Ne, jak můžu... Hopi, hopi! Co? Damn, I'm good. Co bude dělat tamhle ten malamut? Easy, GG. Kučit na koně.